kapitola 0 až 20b, strana 17. Přečti, nakresli na osy, spočítej, napiš a odpovídej na otázky. To je zadání prvního cvičení. Takže jdeme číst. Bára dostala od Karla sedm malin, od pepíka bára dostala o tři maliny více. Kolik malin dostala bára od pepíka? Tady je jedna otázka, ale tady máme ještě jednu otázku. Kolik malin dostala bára celkem? Takže budeme muset na konci zodpovědět dvě otázky. Tak se do toho pustíme. Změním si barvičku. Od karla. Zjistím si od karla. Od karla. Sedm malin. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Zapíši si to. Změním si barvičku. Od pepíka. Od pepíka. Bára dostala. A tady to je. O tři maliny více. Čili musela mít stejně 7 a potom mohla dostat o jednu, o dvě, o tři více. Kolik pak to je? Stejně je 7 a o tři více a 3 rovná se 7 a 3 rovná se 10. Tak. A teďka tady máme celkem celkem. Co to je celkem? Celkem to je od Karla a od Pepíka dohromady. Takže, kolik dostala od Karla? Sedm. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže tohle to je sedm od Karla. Od Pepíka od pepíka dostala tohle, co jsme vypočítali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže těchhle 10 dostala od pepíka. Ale my chceme celkem, to znamená celou tuhle tu osu. 7 od 1, a 10 od druhého. Kolik pak to je? Takže 7 od Karla a 10 od Pepíka rovná se 17. Měli jsme zde dvě otázky, takže nejdříve jsme se ptali, kolik malin dostala Bára od Pepíka. Bára dostala od Pepíka, to máme tady vypočítáno. 10 malin. Druhá otázka byla: Kolik malin dostala Bára celkem? Takže tady odpovíme: Bára dostala celkem, a to jsme vypočítali tady, 17 malin. Jdeme dál. Čteme. Lenka si půjčila hm? od Karla 4 koruny a od Pavla o 6 korun více. Kolik korun dluží, no když si někdo půjčuje, tak dluží. Lenka Pavlovi, jedna otázka a ještě je tady jedna. Kolik korun dluží Lenka celkem? Tak jdeme na to půjčování. Od Karla, od Karla čtyři koruny. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá zapíši. Změním barvu od Pavla. Od Pavla o 6 korun více. Čili 4 stejně, ale ještě o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6 korun více. Kolik pak to je? No jsou to ty 4 a 6 korun navíc. Tak kolik pak to je? 4 a 6 rovná se 10. Takže už to víme od Karla 4, od Pavla 10, čili celkem. Takže ty 4 od jednoho a 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Mám to dobře, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nemám, 10, ještě semhle se, musím se vždycky překontrolovat. Takže, jak to je dohromady? Čili 4 a ještě těch 10, 10 k tomu. 4 a 10 rovná se 14. A můžeme jít odpovídat na obě otázky. První otázka: kolik korun dluží Lenka Pavlovi? Odpověď je zde. Lenka dluží Pavlovi 10 korun. Druhá otázka: kolik korun dluží Lenka celkem? To jsme vypočítali tady. Lenka dluží celkem 14 korun. No a podíváme se na. Druhé cvičení použij do počítadlo, spočítej a napiš. Nyní Matýska budete dávat tak, aby ukazoval na devatenáctku, a budete zkoumat, jak se devatenáctka dá složit. Jako jedenáct, no to byste mohli vědět, a osm, ale tohle už je těžší, takže to se pokuste složit z jednotkových pásků. No a nyní jsme došli až nakonec celé učebnice, třetí díl Matýskovy matematiky a tímto jsme dodělali i stranu 17.